Nejde. Zameť ty ponožky. A musíš se namést na tu lopatku. Tak. Lednici ne, ale ty ponožky. Nech lopatku stát. A zameť oběma ručičkama ty ponožky. Si je nameť na tu lopatku. Tak. A je to. Je uklizený. Co uklidila? Jenom jeden, jo? Jeden si vem. A vysmrkej si. Tak, výborně. Utři si ještě čelíčko. Tak. Tak ještě jeden a stačí, jo? Tak. To už stačí, to už stačí. Teď máš dva vzniky. To ti stačí. Zase nemáš tak strašnou límu. Ne. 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 Tak jeden, jo? Poslední. Poslední, ale Niky. Poslední. No, ne, ne. Ty máš rýmu nebo co? Tak to by dáme taky jeden, ale jenom jeden, jo? Tak. Máma odjela. Yeah.